Je po přestávce a já volám pana Zdeňka Chytru a doufám, že se spojíme. Vydržte chvíličku. Dobrý den. Dobrý den, slyšíme se, pane Chytru. Já vás slyším dobře, já pane vás, kapele, dobrý den, zdravím vás. Taky. Dobrý den a děkuji, že jste si na nás udělal čas. Pane Chytro, v první řadě, jak pokračuje problematika, vy jste informovali prezidenta republiky o Istanbulské smlouvě. Mm-hmm. Já jsem měl informaci z poslanecké sněmovny, ano, kde SPD se snaží, aby to nezapadlo, budou o tom chtít jednat opakovaně. Tak jak to, ta vaše snaha pokračuje, než se dostaneme k dalším tématům? Tak, já nemůžu říkat úplně detaily, protože já teda nejsem pověrčivej, nechci to zakřiknout. Jasný. Ale já jsem byl včera, prosím pěkně, u srbské ambasády. Ano. A byli tam samozřejmě i politici. A tam jsem se dozvěděl, že Istanbulská úmluva by neměla projít. Dneska jsem dostal další zprávu, přímo z poslanecké sněmovny, že je to skutečně, že by tomu mělo být skutečně tak, že od té Istanbulské úmluvy v podstatě pan Babiš couvá zpátky, protože je na to obrovský tlak a je to opravdu, řekněme, tak říkajíc horkej brambor. Já pokud to můžu přirovnat k té situaci s globálními pakty, tak v podstatě ono to má velice podobný průběh, protože já můžu tady prozradit jednu věc, a to tu, že co se týká premiéra Babiše, tak stejně tak jako u globálních paktů, tak i u té Istanbulské úmluvy jeho hlavně zajímá, jak se vlastně k přijetí tedy globálních paktů a k ratifikaci Istanbulské úmluvy postavili okolní nebo ostatní státy. Ano. A jaké tam byly hlavně důvody pro to nepřijetí. A v případě tedy Istanbulské úmluvy potom, jaké tam byly důvody některých států, které tu Istanbulskou úmluvu sice ratifikovali, ale pozor, oni si vyjednali výjimky. A tam tuším, Polsko to bylo, ano, tam Polsko, Poláci sice ratifikovali Istanbulskou úmluvu, ale oni si vlastně vyjednali takový výjimky, že tam vůbec nejsou ty pasáže, řekněme, že je tam úplně odstraněný ten gender, ta genderová problematika. Takže oni v podstatě ratifikovali jenom to, co už stejně tak jako my v zákonech mají a ta ratifikace se stala jenom takovým, řekněme, jako gestem. Ano, bohužel tady na tom se ukazuje, a to si tedy dovolím k tomu poznamenat, opět a zase taková ta nevole českých politiků v podstatě se takovýmito mezinárodními dokumenty zabývat. Nemyslím úplně všechny politiky, protože máme politiky, kteří se tím zabývají, ale teď myslím ti, co jsou tam prostě v těch, řekněme, ve vládě. Ano. A že prostě oni čekají vždycky až do poslední chvíle a teprve pod tím tlakem se začnou tímto zaobírat. Mm-hmm. Já nechci, aby to vyznělo tak, že ta Istanbulská úmluva, respektive ta její ratifikace je zažehnána. Já naopak si myslím, nebo jsem přesvědčený o tom, že ten nátlak musí naopak ještě stoupat od lidí, a že ten tlak musí být veliký, protože přece jenom nelze podceňovat sílu těch lobbystických, genderových organizací a různých feministických uskupení a LGBT uskupení, protože co si budeme povídat, tak teďkon toho 26.3. se vlastně do poslanecké sněmovny vrací to téma toho manželství pro všechny a ať se to někomu může zdát naprosto s Istanbulskou úmluvou nesouvisející, tak ono to s tím přímo souvisí.
A tam prostě musíme samozřejmě na tom taky zapracovat, protože třeba já osobně to manželství pro všechny absolutně nejenom, že neuznám, ale je to prostě úplně emotivně mě to úplně prostě rozhazuje, tak, no, když řeknu, jo. Já to prostě neskousávám. Tak. Jasný. Takže, ale je to ale můžu říct, nebo si dovolím tvrdit, na dobrý cestě, nicméně je potřeba, aby nejenom vy, jako svobodný rádio, nebo nejenom různý ty, řekněme, iniciativy nebo spolky, ale aby hlavně i lidi se do toho prostě zapojili a opravdu jsme šlápli do toho, protože ten termín, dokdy si vyjednal ten Babiš vlastně to stanovisko právě týkající se těch reakcí těch okolních států, tak ten mu má být, on se ho vyžádal vlastně na červen a potom, to už je po volbách do Europarlamentu, tam už by jim zase mohly narůst rohy, ano. Jak se říká, ano, takže tam je potřeba opravdu nad tím zapracovat a opravdu ten tlak vytvořit a dotáhnout to až do konce. Takže to je k současnému momentálnímu stavu teda ty ratifikace Istanbulské úmluvy, co můžu zatím říct. Jinak já jsem o tom bavil se, o Istanbulské úmluvě, kterou má z SPD na starosti pan poslanec Kobza, protože on získává informace z v Radě Evropy, protože je stálým zástupcem poslanecké sněmovny v Radě Evropy. A on říkal, že interpeloval písemně premiéra Babiše a bylo mu odpovězeno, že do konce května, do evropských voleb, se to pravděpodobně projednávat nebude. Ano. Jo, právě protože čekají, jak dopadnou ty volby. A tady vidíme, pane Chytro, co na to říkáte, že jsou tady alternativy, které nabádají lidi, aby nechodili k těm volbám. Evropským, že stejně je to předem dané, že to je všechno nalinkované a že ty evropské volby nic nezmění. Tak co vy na to říkáte? To já s tím nesouhlasím, to je nesmysl, protože za prvý Česká republika je součástí Evropské unie a v podstatě být jenom pasivní přihlížející je naprosto za ti europoslanci. Ono není úplně zas až tak pravdou, že by tam vůbec nic nemohli dokázat. Oni opravdu těch, řekněme, pravomocí tam moc nemají, protože tam, že jo, hlavní rozhodovací pozici má Evropská komise a potom ten tajný takzvaný trialog, jo, nikým nevolený, kde se vlastně všecko rozhoduje za zavřenými dveřmi. Ale přece jenom ti europoslanci mají minimálně tu sílu, řekněme, že se můžou shlukovat v těch frakcích, že můžou veřejně vystupovat, můžou informovat občany. Konec konců právě ta informovanost přes některý poslanec sehrála, co si budeme říkat, významnou roli vlastně ve veřejném mínění v té Evropě, ve všech státech. Když se podíváme na ty videa od řekněme Salví, na videa, když tam kdysi byl pan Mach, který už tam není, tak a další, tak i díky těmto informacím se vlastně zvedla vlna, řekněme, toho odporu vůči fungování té Evropské unie a toho Bruselu. Takže já nesouhlasím prostě z těchto důvodů s tím, že by lidé neměli jít k volbám do Evropského parlamentu. A ten nejzávažnější a nejdůležitější důvod pro mě osobně je ten, že vlastně my přebíráme přes nadpoloviční většinu legislativy stejně, co nám určí ten Brusel. Jo, takže jako, jaký volby by měly být prostě důležitější? Přesně takže, tak, ano. Ano, takže naopak já vyzývám lidi, aby k těm volbám do toho europarlamentu právě šli a šli tam hodně ve velkým,
páč já to považuji za velice, velice důležitý. A jestli dovolíte jenom takovou ještě poznámku moji osobní, argument typu já jsem proti Evropské unii, tak tam prostě nepůjdu, no tak to je naprosto pro mě nepřijatelný. Protože i když jsem proti něčemu, tak pokud chci něco změnit, tak prostě do té vlčí jámy musím blíst. A tam se pokusit to změnit. Ano, jinak to bychom byli opravdu jenom pasivní přihlížející a prostě zežralo by nás to, schramsli by nás úplně prostě bez odporu ještě. Jo? A to je pro mě naprosto něco nepřijatelného. Ono navíc málo lidí vědí, že když budou volit u nás v České republice tady je jediná strana, která má šanci se tam dostat, aspoň tak já to vidím, protože máme 40 těch stran a to bude moje příští otázka, ale jenom malá připomínka. Ono totiž taky, když by se tam dostalo hodně poslanců z těch národoveckých stran napříč Evropou, tak právě ti poslanci budou volit novou Evropskou komisi. A na té síle těch národoveckých poslanců bude záležet, koho a s jakými prioritami si tam navolí. Tak to je už samo o sobě tohleto. Ale přesně tak. Druhá otázka, pane Chytro, co říkáte na počet 40 stran a hnutí, které kandidují do evropských voleb? Tak já jsem... Abych se přiznal, protože jich je tak strašně moc a já se snažím vyhybat těm politicko-mockým bojům, protože, jak víte, tak já sám nemám žádný takový ambice, ale mně to číslo přijde dost teda za prvý vysoký a za druhý úplně zbytečný, protože, jak se říká to o tom tříštění, těch sil, tak to je to, co řekněme tu euroskeptickou teďkon v tomhle případě scénu samozřejmě zase tříští, to je prostě bez diskuze a já vím, nebo osobně se domnívám u některých kandidátů, že tam jdou prostě jenom, aby se dostali ke korytu, ale to je prostě tak u každých voleb, když jsou u nás parlamentní nebo jakýkoliv, jo, to... ale je to zbytečný a já to považuji za špatně. Kdyby se tam přihlásili, řekněme, jedna, dvě strany, jo, nebo tak samozřejmě by to mělo potom úplně jiný efekt, než když je jich teda 40, to je prostě šílený číslo. Na druhou stranu zase tohleto právo kandidovat se nemůže nikomu upřít, jo, mně se to osobně nelíbí, ale prostě takhle je ten systém nastavený tady trošičku taková pozitivní, když to tak nazvu, taková trošku pozitivní věc je snad ta, že spousta těch kandidátů nebo těch uskupení je v podstatě téměř neznámých, nebo ty kandidáty nikdo nezná, takže tam jich spousta jako ztroskotá tady na tom. Ale říkám, každý hlas je dobrý v každých volbách a já to považuji za velkou škodu. Já taky právě a já jsem už to tady říkal, zopakuju to. Já jsem při posledních parlamentních volbách spočítal hlasy stran, které se do sněmovny hlásily, tedy šly do voleb a nezískali 5% a nedostali se tam. A spočítal jsem všechny ty hlasy, které v podstatě odevzdali ty jejich voliči těchto malých stran. Především ANO Andreje Babiše, protože ta Deontova metoda spočívá v tom, že vítěz voleb bere maximální počet propadnuvších hlasů, tedy těch nezvolených stran. Takže tam skoro 3/4 všech hlasů, které byly těm malým stranám a nedostali se do parlamentu, tak byly přičteny potom k ANO, jako k vítězi voleb, no a z toho by se rekrutovalo o nich neuvěřitelných 78 poslanců. A já jsem si, pane Chytro, spočítal všechny ty hlasy v procentech.
bylo to 6,47%. Kdyby 6,47%, kdyby se ta opozice, ty národovecké strany, vlastenci dokázali spojit, jak o tom pořád říkají, tak by nešli do voleb a doporučili, aby volili SPD, které to je vlastenecká strana, a kdyby měla ke svým necelým 11% 6,47% ještě těch hlasů, tak bude druhá nejsilnější strana v parlamentu. A to už je daleko jiná pozice. Takhle se to roztříští. A to tež hrozí i u těch evropských voleb. Ale pane Chytro, ještě k tomu dovolte jednu otázku. Máte, jestli jste o tom přemýšlel, proč? Ano, vím, že mají právo kandidovat, ale co vede strany, které vznikly těsně před volbami a jenom za jediným účelem, a to je volby do Evropského parlamentu. Třeba to hnutí Kláry Samkové, to bylo založeno tak, aby to začalo být funkční těsně před volbami. Já to nevidím jako rozumný. Já mám na to takový osobní názor, že prostě tyhle ty hnutí nebo tyhle ty uskupení, které takhle vzniknou těsně před, řekněme, nějakýma volbama, tak já z toho mám pocit ten, že je to prostě účelově jenom, aby se ti, co za tu stranu kandidují, nebo ta strana, aby se určitým způsobem prostě dostali k tomu, řekněme, korytu. Já to řeknu tak, jak to cítím, protože mně to přijde naprosto nesmyslný a naprosto kontraproduktivní. Já nemůžu nikomu samozřejmě nějakým způsobem křivdit, když tam nevidím do těch vnitřních struktur, ale a to samozřejmě já tam nevidím hlavně do toho, jestli se třeba v tom případě Kláry Samkový nebo kohokoliv jiného třeba pokoušeli domluvit, nebo tam byly nějaký pokusy, nebo nějaký schůzky třeba právě s SP. Zatím tak, tou stranou, řekněme. Do toho já nevidím, ale říkám, prostě uskupení, který vznikne těsně před volbama, tak je pro mě, řekněme, s tou důvěryhodností docela nízko. No. Tomio Okamura jasně deklaroval už od počátku hnutí SPD, že udělá jednu výjimku a půjde do koalice, a to byly krajské volby, když šel do koalice s SPE, tedy ve někdejšími Zemanovci, ale že jinak bude vždycky kandidovat SPD samotné. A prohlásil, jako důvody bylo, že nemá přeci smysl se spojovat se s 5 stranami, které mají třeba 50-100 členů, jenom proto, aby se jejich vůdci dostali na volitelné místo. Takže já to spíš... Já jsem to vysílání slyšel, když to pan Okamura takhle říkal, a jako samozřejmě je to strana, řekněme, pana Okamury, a on má zase opět právo na to si určit ty pravidla takový po těch zkušenostech, že jo, i předchozích prostě let a tak dále, jaký on uzná za vhodný. Je to prostě jeho demokratický právo, ale tak nemuseli být tady 40 uskupení, mohlo tady být, řekněme, SPD a mohlo tady být ještě jedno uskupení, ano. Já nevím, z těch malých 5 stran, a mohly být 2, ano, ale to jsou jenom takové prostě moje úvahy a řekněme trošku spekulace, ale vracím se k tomu číslu 40, to je prostě neuvěřitelný. To je prostě neskutečný. Další věc, já jsem se bavil s jedním zástupcem takového to malého hnutí, nebudu to jmenovat, a on říkal, no, my se jenom modlíme, abychom mohli a dostat 1%, protože právě 1%, stejně jako u nás ve sněmovních volbách, znamená příspěvek ze státu. A to je peněz. Peněz. A není to málo. V roce 2010, a to zase říkal předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas tady v pořadu,
minulý týden. V roce 2010 dělnická strana dostala 1,08%, to znamená necelý 1,1%, a z toho dostali přes 3,25 milionu korun za to 1%, a zase to odvozené od počtu hlasů, ale dostali tolik peněz, že z toho ta malá strana mohla několikerý volby financovat. A nemyslíte si, pane Chytro, že i toto je možná jeden z těch důvodů onoho strašlivého počtu 40 stran, že doufají na to 1%? Pane Kapale, upřímně, já si myslím, že je to jeden z hlavních důvodů. Jo, protože s tímhletím už jsme se setkali vlastně při parlamentních volbách. Já tady nebudu jmenovat tu stranu, vím o jedný, vlastně, kde tuším i samotnému panu předsedovi té strany to dokonce veřejně prostě proklouzlo z jeho úst, nebo vyklouzlo z jeho úst. Ano, samozřejmě, podívejte se, když se na to podíváme realisticky, tak spousta lidí prostě, když má, řekněme, nebo když vidí nějakou možnost se na něčem obohatit, tak ty možnosti prostě využije. A řekněme, volby do ať už do parlamentu národního nebo do europarlamentu nejsou prostě výjimkou. A bohužel tím, že oni vlastně škodí té myšlence, nebo vůbec ne té myšlence, ale tomu, řekněme, té změně, jo, a vůbec, že vlastně tím hážou ty klacky pod nohy v podstatě těm lidem, kteří opravdu chtějí něco změnit a myslejí to opravdu upřímně, tak prostě to už oni nevidí a to mě teda hodně mrzí. A já teďkom budu trošku vztahovačnej, ale tohle je tyhle ty politicko-mocenský boje a takovýhle vyčúraní lidé, ano, v těchto z těch různých, řekněme, uskupeních, jsou přesně důvodem pro to, proč já jsem se rozhodl, že já nikdy v životě se do žádný politický strany cpát nebudu a už vůbec nebudu nikdy nikam chtít kandidovat. Protože já mám prostě svoje postupy, já mám svoji práci, která si myslím, že funguje, že ty výsledky tady nějaký jsou a toho já se držím a víte, jako já budu i sebekritický, já nejsem třeba vysokoškolsky vzdělaný, diplomovaný člověk, jo. A já si myslím, že v té politice nebo na těch vysokých postech by měli přeci jenom být lidé, kteří jsou mnohem, řekněme, vzdělanější víc, než jsem já. Samozřejmě to vzdělání to není jediný aspekt nebo jediná vlastně, nehraje to tu jedinou roli, ale prostě já bych si to ze své pozice ani nedovolil. Já taky, jo? Takže to jenom takhle tý moje osobě, no. A tohleto mě vždycky znechucovalo, tohleto mě vždycky otrávilo a já jsem zjistil, že vždycky, když přišly nějaký takovýhle hádky, jo, já nevím, při těma v tom roce 2015, 2016, kdy jsem se pohyboval mezi různýma těma uskupeníma a tak dále, a když jsem viděl tu špínu kolem, já jsem řekl, prostě ne, prostě neexistuje. A já zůstanu dole u lidí, budu prostě na něčem pracovat, budu dělat to, jak to budu zvládat, jak to budu moct dělat a prostě víc nic, ať ode mě nikdo nečeká a já nic víc ani od nikoho nechci. Já bych to přirovnal, třeba vy skvěle máte to svobodný rádio, taky spoustu práce, to stojí spoustu času, víte, jak to je, taky máte výsledky, lidi máte příznivce, všechno a prostě je to důležitá práce. Je to důležitá práce, stejně tak, jako já považuji tu moji práci za důležitou a já nepotřebuji být nikde nahoře. Proč? Přesně tak máte důležitou práci, ale ono to je, pane Chytro, o tom, že lidí jako jste vy je málo.
většina těch lidí, kteří se do té politiky jakýmkoliv způsobem namočí, tak z toho chtějí profitovat, chtějí z toho prachy. Hmm. A potom tomu všechno jakoby podřídí. Ale víte, ono kandidovat do Evropského parlamentu například bez znalostí jakéhokoliv jazyka. Já jsem tady měl v pátek pana dlouholetého evropského poslance Kohlíčka, který tam už byl zvolen hned v prvním volebním období v roce 2004. A on říkal, hovoří 6 jazyky slovem a písmem. A další jestli 2 částečně. A on říkal, když jsem se ho na to ptal, jakmile tam člověk nejde jazykově vybaven minimálně 2-3 světovými jazyky, tak je tam ztracený. Sedí tam, neví, o čem je řeč, protože sice jsou tlumočníci na tom hlavním sezení, ale tam ta politika se dělá v kuloárech, v těch klubech a tam už se nepřekládá. A přesto tam máme lidi, spoustu lidí, kteří tam kandidují a mají problémy. Tyto. Já bych si to nedovolil tedy. Víte, já osobně bych do Evropského parlamentu nekandidoval nikdy, ještě z jednoho důvodu, protože já jsem na vlastní oči v podstatě rok vydával, co to znamená, nebo jak to vlastně probíhá být europoslancem. A to, aby člověk byl 3 dny v Bruselu, potom přeletěl tamhle někam do Lucemburska, tamhle potom zase se vrátil zpátky do Berlína, za 2 dny zase zpátky do Bruselu. A člověk, samozřejmě ten europoslanec, on musí být na těch jednáních, to je povinnost, tam je to pokutovaný, když člověk není na těch různých prostě jedna. Já bych to prostě nechtěl. Je to i vlastně, člověk je úplně odtržený, řekněme, prostě lítáte furt z místa na místo, jo. A to jako, to ani za ty peníze by mi vůbec nestálo. Ale přesně tak. Já tady je to hrozný. SMS-ku od Pavla Řeznička a nebudu čekat až do diskuze, ale protože to je k tématu, co jsem tady říkal. Alternativa pro Českou republiku, tedy Kláry Samkové, nevzniklo před evropským volbami do Evropského parlamentu, ale registroval ji pan Řezniček už před parlamentníma volbama. Takže to znamená, to je v roce 2017 už. Tak je to možný. Já jsem se s alternativou pro alternativa pro Česko, říkáte, že? Ano, pro Českou republiku. Já jsem se s touhle stranou setkal taky už před, tuším, před parlamentníma volbama. Jak říkám, já nechci nikomu křivdit, jo? Já se nepohybuji, mě ani vlastně ty strany moc nezajímají, jo? Protože mě zajímá ta práce jako taková víc. Ale jestli jsem tady ukřivdil nějakým způsobem, tak se omlouvám, ale to jsem říkal vím já. O dalších, vím tady, pane Kapale, o dalších prostě XY hnutích, uskupeních prostě a to, který vznikly těsně před těma, víte to vy, vím to já, vědí to i lidi, takže samozřejmě tam jako je to, tam je to prostě účelový, tečka. Tam nikdo nemusí nic říkat, u té alternativy to třeba být tak nemusí, ale prostě u těch, když je jich 40, tak jako o čem se tady budeme bavit. 21 poslanců. Jinak ty, co vznikly účelově, tak to jsou ty hnutí, která založil pan Telička a pan třeba Štětina. Jo, ty to založili, protože Telička tam byl nominován za ANO v minulém volebním období a pan Štětina za TOP 09. Oba se rozešli s nimi, tak si založili vlastní hnutí těsně před volbami. Eurovolbami jenom proto, aby se tam zase dostali, ale taky si myslím, že nemají šanci. No, já že zrovna tyhle dva se tam teda nedostanou. Taky věřím, že tyhle dva ne. Půjdeme k jinému problému. Pane Chytro, jestli pak jste zaregistroval jednu věc. Je před evropskými volbami a jakoby utichla vlna a zájem o tu vlnu migrantskou, jakoby ani nebyla.
je ticho po pěšině. Tady se sice na Novém Zélandě dějou nějaké strašlivé věci, ale tady v Evropě, kromě těch jednotlivých útoků, které jsou každý den, ale tady to jaksi utichlo. Nevíte proč, nebo podle vašeho názoru, proč asi? Je to těmi volbami? Tak ono takhle podobně to utichlo právě i před parlamentními volbami v České republice. Takhle podobně to utichlo před parlamentními volbami i v Německu. Hmm. Tady dokonce média nějak měly neoficiálně nakázáno prostě o migraci jako téměř vůbec nepsat. Hmm. Ono je to vždycky tak. Jo, při těma volbama. Prostě tyhle ty nepohodlný témata samozřejmě ten politický mainstream nepotřebuje, aby se probírali, když jsou právě volby. Hmm. Takže tady z toho mýho pohledu takhle je to vysvětlení prostě stoprocentní. Já jsem o tom naprosto přesvědčený, protože ono se to v podstatě opakuje pořád před každými volbami. Ale když už, pane Kapale, mluvíte právě o té migraci, tak určitě se k vám donesla zpráva, že Evropská unie se opět snaží o to, aby migrační pakt byl závazný pro všechny státy, členské státy Evropské unie, a to i pro ty, které ho odmítnou. Ano. A samozřejmě, že ten tlak na to je velký. Já jsem tak nějak opatrně před necelým rokem říkal, že jakmile se budou blížit volby do Evropského parlamentu, tak tady budou snahy z Bruselu vlastně protlačit zajistit, aby se schválily všechny tyhle, řekněme, mezinárodní úmluvy, pakty, deklarace, smlouvy, protože že jim teče do bot, ano. Tak říkají. Oni to vědí. A tím, že je jasný, že se bude měnit to uskupení nebo to složení té Evropské komise, Evropské komise, tak oni si prostě potřebovali nebo potřebují pojistit to další fungování i bez toho, že v té komisi například prostě už sedět nebudou. No a když máte mezinárodní smlouvu, kterou si nikdo jen tak nedovolí vypovědět, tak samozřejmě tam to je vlastně nejlepší způsob, že jak si zajistit vlastně bezpracně to pokračování, protože v tom jsou obrovský peníze. Ať už se tady bavíme o migraci, nebo ať už se tady bavíme o genderu, o kterém se budeme bavit taky dneska určitě, tak to jsou obrovský peníze, všechno je to vlastně napojené na tu agendu 2030 pro udržitelný rozvoj. To je prostě rozeběhnutý plán, který je minimálně podle té agendy 2030 naplánovaný do roku 2050 oni počítají prostě s tím, ten politický mainstream stávající počítá s tím, že oni to do toho roku 2050 takovýmhle způsobem udrží, protože si udrží i ty přísuny těch peněz. No, oni to mají velice jednoduchý přísuny peněz, protože vemte si, kolik každá země musí platit do Evropské unie po vině, to je 1% HDP, ale ono to není všechno. Ono do té Evropské unie se platí daleko víc peněz, o kterých se nehovoří. Jsou to například poplatky za různé projekty a tak dále. Když se tady chce něco za pomoci Evropské unie, tak se musí taky zaplatit. Takže ono to není jenom jedno HDP, ono to je víc. Ale zmínil jste tu gender problematiku. Já jsem teď nedávno četl, že jaksi tady u nás v České republice, na rozdíl od jiného Evropy a hlavně Ameriky, jaksi nefunguje to hnutí mýtů.
což je jeden z těch feministky, různé organizace MeToo. To jsou všechno záležitosti, které mají rozdělit společnost. Muže od žen, děti od rodičů, rodiny, to je všechno na rozklad tradiční křesťanské rodiny. Pane Chytro, jaký na to máte vy názor vůbec na tuto tu gender problematiku? Já to vezmu trošičku obšírnějc a pak se dostanu k tomu detailu, jestli to nebude vadit. Ne, povídejte. Protože spousta lidí vůbec, oni vědí, že máme nějakou migraci a že to je špatně. Oni vidí, že máme nějakou Istanbulskou úmluvu, ve které je teda zanesený ten gender, ta genderová problematika, jim se to nelíbí a vědí, že to je špatně. Ale oni si to nedokáží, nebo spousta lidí si to nedokáže spojit dohromady ještě stále a spousta lidí vlastně nevidí ten nejzásadnější problém. A to je ten, že vlastně pomocí těchto z těch mezinárodních smluv, paktů, ať už jsou to globální pakty nebo Istanbulská úmluva, že tady nejde o nic jiného, než o to, vlastně do legislativy protlačit opět ideologie. Ideologie, které nemají za úkol nic jiného, než nějakým způsobem usměrnit a nasměrovat a řekněme, já to řeknu natvrdo, vlastně utlačovat lidi. Protože my tady máme ideologie dvě, a to je multikulturalismus na jedné straně a genderový mainstreaming na straně druhé. A když se podíváte třeba do globálních paktů, tak ten se týká tedy multikulturalismu, tam máte tu migraci, že ano, tam máte prostě ten boj proti rase, proti náboženství, proti národnosti a tak dále, ale máte tam i zohledňování toho genderového hlediska. Je to tam tak i prostě napsaný a zanesený. A na druhé straně máte potom Istanbulskou úmluvu například, kde zase máte to genderové hledisko, že se musí změnit mentalita a postoje společnosti a tak dále. A zase tam máte, ale opět z druhé strany ten multikulturalismus, který je tam protlačený vlastně přes ten článek, řekněme 60-61, a to je, ten se týká migrace, a zase tam máte do toho zakomponovaný, že se nesmí diskriminovat z důvodu náboženství rozdílného a já nevím, barvy pleti a národnosti a všeho takovýhleho. Jo, takže ono v každý té smlouvě v jedný míň a v jedný víc vždycky najdete tyhle ty dvě politické ideologie. Multikulturalismus a genderový mainstreaming. Já když jsem to v roce tuším 2015 někdy na konci, nebo možná na začátku 2016, když jsem toto nahlas řekl na nějaký demonstraci, tak se spousta lidí smálo. A já jsem rád dneska, že já se za to nezlobím, protože já chápu, že ty lidi tomu nerozuměli. Oni ani neměli vlastně jak tomu rozumět, když to byly téma, které byly úplně tabu u nás. A já jsem rád, že dneska to všecko vyplouvá na povrch a ty lidi tomu začínají rozumět. Ale lidi musí pochopit, že tady to největší nebezpečí a vlastně ten nejvyšší zájem je o to, ty lidi v podstatě zase utáhnout na ideologie. A to je to, čemu my se musíme prostě za každou cenu ubránit. Ano, je to pravda, protože vzpomeňme si, jak v rámci různých ideologií se lidi nechali zblbnout a pak byli, jak se říká, papežtější než papež, jo? Aby se zavděčili. A tady se jedná o daleko hrůznější věc. Ono to má spojitost, pane Chytro, ještě s dalšími věcmi. Podívejte se, řeknete vy jako nekuřák, taková blbost, zákaz kouření v hospodách.
Ale ono to není o žádným zdraví. Vůbec ne, to je o to, aby se tam lidi nemohli moc scházet a kout pikla, aby se mohli domlouvat. To je všechno ze vším. Nebo teďka máme velký atak na auta s benzínovým a naftovým motorem a že budeme dělat elektrický auta. Proč? Kvůli ekologii? Vůbec ne. Ty auta jsou nejmenší problém. To je zase jenom, pane Kytro, proto, aby znemožnili lidem svobodně a volně cestovat. Ano. Protože ty elektromobily budou stát milion, milion a půl. Kolik lidí si je budeme skoupit? A ti ostatní, když nebudou ty ostatní auta, ty spalovací auta, tak budou jezdit na kole. Proto to dělají. A to je všechno se vším to. Dík, my to vidíme. My to vidíme třeba tady v tom Berlíně, tady máte všude ty cyklostezky, teď se to objevilo i v Praze, prostě ta Unie to protlačuje všude, všichni jezděte na kole. Ano. Víte, já se vždycky musím, ono to moc k smíchu není, ale já se tomu vždycky tak jako ironicky musím smát. Já když vidím ty kolaře, ty lidi, jak oni šlapou na těch kolech a teď vedle nich projíždějí ty nákladňáky, ty autobusy, ty auta a oni vdechujou ty splodiny a ještě v té hlavě mají, v té svojí hlavě mají ještě prostě uloženou myšlenku, že oni teda, když jedou na tom kole, tak je to strašně zdravý. Přitom, když jedete na kole, tak dýcháte přeci mnohem víc zhluboka a natahujete mnohem víc vzduchu. A když jedete přímo vedle aut, autobusu, nákladňáku, který vyfukujou ty splodiny, no tak to ještě jednou tolikrát taháte přesně do sebe, tak. Než když... Ale vždy to přece musí být takováhle věc. Musí být přeci jasná každému člověku, který se nad tím jenom trošku málo zamyslí. A mě úplně překvapuje, jak ty lidi už jsou dneska opravdu tak... ne všichni samozřejmě, ale spousta lidí, jak už je dneska zblbnutých a jak prostě slyšej, oni jim řeknou, jezděte na kole, je to zdraví. A oni na to kolo sednou a jedou a prostě potom tamhle kolabujou na infarkty a na tohle, jo. To je prostě, jako říkám, je to spíš ironický, jo. Já se tomu směju spíš ironicky, protože tohle to je opravdu, a to přesně ukazuje, jak ty lidi jsou opravdu už zdemagogizovaný a zblbnutý. Ano, a přesně tohle to s nima dělá ten dnešní systém. A přesně s nima, já se dost hádám, nebo hádám, já spíš si vyměňuji názory, dost s lidma na stránkách facebookových ty neziskové organizace Jsme fair. A oni tam, tahle nezisková organizace, to je účelová neziskovka, která lobuje za to manželství pro všechny. Mylně se tomu manželství pro všechny nazývá sňatky homosexuálu, já se k tomu za chvilku dostanu, ale než se k tomu dostanu, tak jenom dokončím myšlenku. A právě tihleti lidé, co jako tam jsem s nima diskutuju nebo si vyměňuju ty názory, tak oni argumentují prostě přesně tím naučeným z toho mainstreamu, že ale vždy jde o práva, když heterosexuál teda má takovýhle právo, tak proč bych ho nemohl mít já? Vždyť je to úplně to samý. Ale oni nevidí, oni ty lidi, protože nad tím nepřemýšlí a protože ten mainstream jim to už nepodá, neřekne, tak oni nevidí zatím, že zatím vlastně, co se zatím doopravdy skrývá. A to se dostanu právě teďkon teda k tomu manželství pro všechny. Tak, manželství pro všechny, jak jsem říkal, tak se tomu mylně říká manželství homosexuálu. Ano, ale položme si otázku, proč to zrovna nazvali manželství pro všechny. Tam je důležitý ty slova pro všechny. Není to jenom kvůli tomu, že pod tímto názvem to uzákonili v roce 2017 v Německu. Ale je to hlavně proto, protože pokud to nazvou manželstvím pro všechny,
a nevyhraní tam jenom tu jednu skupinu těch lidí, tak jim to samozřejmě dává těm lobbystům, těm gender lobbystům a LGBT lobbystům, samozřejmě tak jim to dává další prostor to rozvíjet a zase lobovat za, řekněme, za další a další výjimky. Ono je to jak plastelína, oni s tím můžou v podstatě potom už, oni to můžou využívat nebo spíš zneužívat k prosazování dalších zájmů. A já uvedu jenom příklad. Myslím, že minulý měsíc se objevila v německém tisku zpráva, kdy FDP, což jsou tuším, že v překladu Svobodní demokraté, to je politická strana, která sedí v Bundestagu, a Grünen, to jsou zelení, to je strana zelených, tak přišli, teď se mě neptejte, z jaký spolkový země to bylo, ale přišli s návrhem, s nápadem, že teda když je uzákoněno manželství pro všechny a když už si tedy mohou vlastně využívat sňatky, řekněme, lesbické a homosexuální páry, no tak proč by nemohli teda sebrat i více jak dvě osoby mezi sebou. A oni tam uvedli příklad dva muži, dva homosexuálové a jedna žena, biologická matka vlastně jejich dítěte. Tak proč by ta matka nemohla být taky součástí toho manželství? Jenomže my, když půjdeme ještě trošku dál, tak komu nakonec bude vyhovovat, když bude povoleno, legislativně povoleno, sňatek více jak dvou osob. A to je ten důvod, proč to dělají. A to je přesně ten důvod, ano, proč to dělají. Protože je zase zajímavý, že tohoto si moc lidí ani, řekněme, z takových těch, a já si těch lidí velice vážím, jo, protože ta Istanbulská úmluva z té genderové části opravdu jsou specialisti, kteří to rozebrali úplně do puntíku, i po právní stránce, ale že tohodle z toho si moc nikdo nevšiml. A já jsem rád, že tenhle ten článek minulý měsíc na mě, jsem na něj narazil v tom německém tisku, protože mě by to taky ani nenapadlo, jo, samotného. A to je prostě ten důvod. A teď si vemte, jaký je to obrovský, řekněme, vývar finanční. Dyk ty neziskovky, dyk oni budou dostávat další a další a další miliony korun na to, aby mohli zase prosazovat, aby mohli na tom stavět. Aby to mohli zase dávat někomu dalšímu. A já se ptám, kam tohle to povede. To tady nakonec budeme mít schválenou i teda pedofílii. Ale už jsou oni snahy. Ale ano, máte pravdu, protože já jsem četl stínovou zprávu a já jsem to sdílel taky. Já prostě co najdu, tak to sdílím veřejně na Facebooku. A já jsem četl stínovou zprávu neziskové organizace Česká ženská lobby. Z roku 2015. Česká ženská lobby mimochodem si prolobovala přijetí Istanbulské úmluvy. A teď samozřejmě lobujou za tu ratifikaci. Ale prvotně oni, tato nezisková organizace, díky ní Česká republika nejprve tu Istanbulskou úmluvu přijala. A v té stínové zprávě oni to teda píšou, proč je nutno přijat Istanbulskou úmluvu a tak dále. Ale oni tam píšou, ta zpráva, to je bychle, to má, já nevím, 500-600 stránek, ale oni tam právě píšou v souvislosti s pedofilama za prvé, že by teda jako pedofilie měla být odloučená od sexuálního zneužívání dětí a že by měla být brána stejně jako homosexualita
považována za sexuální orientaci. No toto, když já jsem četl, tak, já si říkám, jestli se náhodou děvčata v český ženský lobby nezbláznili. Protože za prvé pedofilie je deviace. A deviaci vždycky bude. A mě nikdo nebude říkat a vysvětlovat, že je to nějaká sexuální orientace, která se dá odloučit nebo oddělit od sexuálního zneužívání dětí. To je prostě naprostej nesmysl. Pedofil je člověk, který ho vzrušují děti a který prostě chce s těma dětma mít sex, nebo je tam předpoklad, že prostě s těma dětma bude chtít mít pohlavní styk. Pokud někdo tvrdí, že i pedofil je člověk, který má jenom v uvozovkách děti rád, ale nikdy by na ně sexuálně nesáhl, tak je to podle mě blázen, protože to by musel být pedofil asi každý rodič nebo všichni rodiče dětí, kteří mají prostě rodinu a svoje děti. Jo. To je prostě nesmysl. Oni takovými to nesmysly obhajují prostě liberalizaci pedofilie. A ještě si dovolí vlastně pedofily zahrnout do LGBT komunity. Ať má na ní názor kdokoliv, jakýkoliv. Tak tady pořád platí, že v téhletý komunitě, pokud se bavíme z toho hlediska, řekněme, toho sexuálního styku, tak ten je, tam probíhá mezi dospělými lidmi, kteří se prostě, kteří ho provedou dobrovolně v rámci zákona v plnoletosti v dospělosti ze svého vlastního, řekněme, svědomí a vědomí. Ale nemůžou tam přece strkat pedofila nebo pedofílii, když ten pedofil přece to dítě zneužije. Tady není zlegalizovaný pohlavní styk s tím dítětem. A je to trestný čin. A já jako říkám vám i posluchačům, že já, když jsem toto četl, tak se mnou nikdo nemohl prostě do konce celého toho dne mluvit, protože já jsem měl tak vysoký tlak, že to si nedokáže nikdo představit. Já vím, co je pedofil zač, já tady nebudu do rádia říkat zkušenosti a tak dále, ale jednu zkušenost mám, když mi bylo 9 let. Mně to stačilo. A jestliže takovýhle lidi chce tady někdo liberalizovat a stavět je, řekněme, dělat z nich nějaký modelový příklad společnosti, tak u mě teda těžce narazí a já proti tomu tvrdě a nekompromisně půjdu. A já jsem se na té stránce, jestli mě teda ještě nechá chvilku mluvit, já jsem se na té stránce Jsme fair setkal právě, protože já jsem tam tohle rozebíral s těma lidma taky. A víte, tam je zajímavý, že oni se od toho najednou distancují. Oni řeknou, ale ne, to my nechceme, to chce jenom ta ženská lobby. A já říkám, ale vždyť ten spolek, tuším, že Čepek se jmenuje, to sdružení těch pedofilů. Vždyť oni jsou oficiálně každý rok na Prague Prideu, říkám. Mají stránky vlastní. Ano. A zase opět, my se od nich distancujeme. My s nima nemáme nic společného. Mm-hmm. Ale vždyť ty neziskovky jsou provázané, vždyť spolupracují, vždyť berou ty dotace, vždyť mají stejný mecenáše. Tak to prostě je pro mě úplně, to je jak červený hadr na býka. To se na mě, ať se na mě nikdo nezlobí, ale toto prostě ne, protože v momentě, jak jde o děti, tak já jsem prostě nekompromisní. Ale to všechno, pane Chytro, směřuje k jednému cíli, všechno, co jsme se teď hovořili, tak, nebo co jste hovořil, tak směřuje k jednomu cíli, islamizaci Evropy. Protože samozřejmě. Islám, podívejte se na Mohameda, v 6 letech se oženil s Ajšou, byl tak ohleduplný, že vydržel s tím, aby naplněním manželství až do 9 let. Podívejte se, oni mají v 11 letech ty holčičky mají děti, je to běžná věc. Muslimové mají, ti, co na to mají peníze, tak mají mnohoženství.
Takže všechno se toto jakoby cpe směrem ano. na přijetí norem, které ano. budou vyhovovat muslimům. A je jich tady hodně. Ano. Je tam jediný rozpor, a to je ten, že islám, a já jsem měl teďka tři trojdílný cyklus o islámu, islám mm-hmm. zásadně odmítá homosexualitu, tedy obou mm-hmm. pohlaví, a kdyby tady opravdu zavlal ten zelený prápor s tím půl měsícem, tak by tyhle ty skupiny těch lidí v tom Prague Pride měly velké problémy. Ale samozřejmě, a toto přijde, pokud to bude pokračovat takhle dál, jak je to naplánováno a v podstatě v těch kolejích, jak je to zajetý, tak jestli to bude pokračovat dál, tak toto přijde. Protože víte, když se tady v Německu vlastně uzákonil v tom roce 2017 to manželství pro všechny, tak v Berlíně, já nevím už, který noviny to psali, ale v Berlíně stouply útoky na homosexuály na ulici a samozřejmě na transexuály a tyhle sty o 75% během jednoho týdne. Ano, ano. Jo? A kdo ty útoky si myslíte, že prováděl? Nemusíme hádat dvakrát. No, samozřejmě. Takže samozřejmě. Lidé se mě často ptají například, jak ten gender, jak ho berou vlastně ti muslimové tady v Německu a nebo celkově na západě. Ono je to úplně jednoduchý. Oni ten gender moc řešit nemusí, protože řekněme, nebudu lhát, jsou tady muslimové, kteří jsou, jak se jim říká, jako umírněnější. Ale já to říkám jenom z pozice tý, že ti dávají ty svoje děti, že jo, do těch školek prostě smíšených, jo, kam chodí i třeba německý děti a tak dále. Ale dně, a to nejenom v Německu, to i v Anglii, ve Švédsku a to, hodně islámských školek, kam chodí vlastně jenom ty muslimský děti, a jestli si někdo myslí, že oni si tam ten gender nechají pustit, no tak to tedy v žádném případě ne. A jako, takže jich se to vyhne vlastně. Řekněme to, proti čemu oni jsou, ti muslimové, tak jim se to nebude protlačovat těm dětem, no, rozumíte? Protože jestli, když chodí do islámské školky, no, nebo školy, no tak to je jasný, že ta ředitelka nebo ten ředitel prostě řeknou ne, my toto tady nechceme, nebo my toto prostě tady učit nebudeme. A samozřejmě, že to tam nebudou učit. Ale v těch německých školkách, tak tam samozřejmě to protlačují. Ano, ano. On to tam totiž v těch muslimských školkách a školách nikdo ani nenavrhne. A to je ta zrůdnost celé té Evropské komise a evropského politiky tohohle toho stylu, že podívejte se, tady platí dvojí právo. Jedno právo pro Evropany, domorodce, abych tak řekl, ohrožený druh, a druhé právo, a teď nemluvím o právu muslimském pro právu šária, mluvím o evropském, pro ty muslimy a pro ty přistěhovalce nebo imigranty. Jsou přeci oblasti, kam se bojí jít i policie, kam se bojí jít i armáda. Jak tam budou něco protlačovat? Nijak. Oni to dělají všechno proto, aby evropský národy, evropský původní národy, aby zašlapali do země. Právě proto, aby jsme se stali těmi káfiry, otroky, který budou mlčet a dřít na ty nadlidi, na ty muslimy. Proto tohle to všechno dělají, pane Chytro, jenom proto, aby nás zašlapali do země. A jenom na nás bude, kam až se necháme zašlapat. Já v tomhle tom s vámi naprosto souhlasím, protože my to v podstatě vidíme, vídáme každý den. Podívejte se, já uvedu jeden úplně aktuální. Pane Chytro, já bych vás přerušil chvilku.
máme 20. hodinu, dáme si čtvrtdenníku přestávku a potom budeme pokračovat, jo? Určitě, tak mi připomeňte prosím vás Hamáčka. Hamáčka připomenu, ano, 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 připomenu. Dobře, takže zůstaňte připnutý, já to tady jenom stáhnu a pustíme si nějakou písničku, protože si musíme taky jít občerstvit, když povídáte. A, ano, a na základ. Tak. Děkuju. A je po přestávce. Já volám pana Zdeňka Chytru. Slyšíme se, pane Chytro? Tak pan Chytro tam ještě asi není. Ono je teda ještě minuta do 8:45. Takže vydržíme chvilku, až se nám pan Chytra objeví. Halo, halo. Tak, už se tam něco objevuje. Tak, slyšíme se? Slyšíme se ještě jednou, pane Chytro, dobrý večer. A připomínám, dobrý večer. Měl jsem připomenout Al-Hamajdu. Já se omlouvám, že se směju. Já se s tohle přezdívkou setkávám docela často. Nevím, kdo ji vymyslel, ale je opravdu vtipná. Ano. Já jsem to nebyl. Ale chytlo se to, chytlo se ano, to. Ano. Víte, mě se na Češích, Moravácích, Slezanech, prostě na tom našem, na tom našich lidech líbí jedna věc, a to, že oni mají neuvěřitelný smysl pro humor ano. A dokáží i humorem zareagovat opravdu na takovýhle, řekněme, vošklivý věci. To já říkám každému a toto se mi na našich lidech líbí. Tak, my jsme se tady bavili o tom, že v podstatě se tady, řekněme, nadřazujou ty menšiny anebo tyhle sty. A ono je to krásně vidět právě na panu Hamáčkovi, který udělal na Twitteru takový velice kritizovaný status v souvislosti s tím útokem, co se měl odehrát na Novém Zélandu. Pan Hamáček totiž to i hned na Twitter vystřelil, že bude... Ne, já vám to přečtu přímo, já to mám před sebou. Myslím na oběti brutálního útoku... ne, pardon, to je jiný. Omlouvám se, ale... Promiňte mi to zdržení. Tady ho mám. V souvislosti s teroristickým útokem na Novém Zélandu bych chtěl ujistit veřejnost, že policie ČR se od včerejška věnuje všem aktivitám, které by se daly vykládat jako schvalování trestného činu, pečlivě je prověřuje a zajišťuje důkazy pro případné trestní řízení. Normální člověk si řekne, proč to tam pan Hamáček píše, vždyť přece každý člověk ví, že co si může a nemůže dovolit, i když v dnešní době je to těžký. Nicméně tady na tom jeho tweetu si můžeme názorně ukázat, jak vlastně ty pravidla fungují pro ty obě strany, pro tu většinovou společnost, řekněme, a pro ty menšiny a ty jejich příznivce, přívržence, jak fungují rozdílně. Protože já si pamatuju, že při každém teroristickém útoku spáchaném islamisty v Evropě se Facebook hemžil komentáři muslimů, kteří ne všech, ale bylo těch komentářů tam hodně, kteří se až nenávistně vyjadřovali nejenom k těm obětem, ale i vlastně k Evropanům jako takovým. A nikdy proti tomuto se nikdo, a teď mám na mysli politiky, takovýmto způsobem nevyjádřil. Ale pokud je to z druhé strany, tak
pan Hamáček a politici se mohou přetrhnout. Pro mě je to prostě jasný důkaz toho, že ty pravidla se používají na ty strany prostě rozdílně a že se tady jedna strana protěžuje a ta druhá se ušlapává. A toto není jediný příklad. To jsme vztáhli na pana Hamáčka. Není žádným tajemstvím, že Evropská unie chce nyní protlačit směrnici o copyrightu, já to řeknu česky, o autorských právech, kde jsou články 11 a 15, říkám to správně, myslím 11 a 15, abych se do toho nezamotal. Není to 11 a 13? Ne, pardon, 11 a 13. No, 11 já a 13. Jsem věděl, že jsem tam řekl špatně číslo jedno. 11 a 13. A ten článek 13, pokud by prošel, tak by to znalo absolutní a totální cenzuru vlastně kompletně celého internetu. Už by si ani Svobodný rádio, ani já, ani weby, ani facebookoví uživatelé, twitteroví, prostě nikdo už by si na tom internetu ani neškrtnul. Naštěstí je proti tomu obrovský odpor. Samozřejmě postavila se proti tomu i Wikipedie, to víme. No, no. Ale, co je velice důležité, postavili se proti tomu i samotní levičáci. I samotní neomarxisti, když to tak řeknu pochopitelně pro každýho. Protože ani těm se nelíbí, že by oni mohli být cenzurováni. A to jsou přesně ty kroky toho Bruselu, nebo vůbec toho systému, kterými oni už přešlapují a vlastně zacházejí až příliš daleko. Protože oni si vlastně proti sobě, ten systém už si proti sobě poštvává částečně i tu druhou stranu. A já jsem toho názoru, že na jednu stranu samozřejmě takovýhle směrnice jsou něco otřesného, ale na druhou stranu, pokud to má tento efekt, že se i ta jejich strana proti nim samotným obrací, tak že je dobře, že takovouhle směrnici a takovýhle nápady vydají. Protože potom ten jejich držkopád bude prostě o to rychlejší a o to silnější. Ano, no v podstatě tím zákonem o tom copyrightu, tak tam by například Wikipedie nemohla uvést nic, co by, v podstatě nic, protože ona má všechno převzaté. Uh-huh. Jo? Ale ono se to nejednalo jenom o tom autorském zákonu. Oni v podstatě tím chtěli znemožnit, aby se na sociálních sítích domlouvali lidé, aby se ti lidé nějakým způsobem združovali a aby se vzdělávali navzájem. Jo, třeba předáváním informací. A pokud se nemýlím, tak by se o tom mělo hlasovat zítra. Ano. Mělo by se o tom hlasovat zítra a zítra by měl právě na plénum poslanecké sněmovny se vrátit ta diskuze o těch u nás v České republice ohledně toho manželství pro všechny. Pro všechny. Takže na to jsem teda velice, velice zvědavý. Já doufám a modlím se za to, aby někoho nenapadlo vyvolat tam hlasování o tom. No, snad ne, ale on už to tady říkají poslanci z různých stran, abych byl objektivní, že v podstatě 57% zákonů, které přijímáme, tak nám přijde z Evropské unie a nám nezbývá nic jiného, než jako ty pimperlové loutky na provázku zvednout ruce. Ano. To je právě to neštěstí. Ale já se ptám, pane Chytro, podívejte se Maďaři. Uh-huh. Maďaři si to neodhlasovali. Maďaři si dovolili vyhodit guru Evropské unie, Sereše,
a s jeho univerzitou, zakázali jeho neziskovky a jde to. No, ale já mám tady informaci přímo z Europarlamentu, že pan Orbán vlastně tímhle s tím krokem si obrovsky proti sobě poštval právě tu frakci, ve který byl. Oni ho nějakým způsobem teď bojkotují. Ano, Evropská strana lidová. Ono to proběhlo i naším tiskem tedy. A prý je ten tlak na něj tak veliký, že on, že tady je velká otázka, jestli on ty univerzity nevrátí zpátky. Prý je to dost reálný, protože ten tlak je prostě enormní. Je ale enormně, uvidíme. Ale uvidíme, já doufám, že pan Orbán tomuto tlaku odolá, protože je to pro nás, je to velice, velice důležitý, protože to, že vlastně Viktor Orbán, ta jeho vláda, univerzity zrušila a hlavně, co je důležitý, ona zrušila i ty genderové obory na těch univerzitách. Ano. Jo? Tak to je, oni jsou obrovským, řekněme, takovým příkladem, jako i minimálně, když už ne pro nikoho jiného, tak pro ty státy V4. A já se přiznám, že až bude prostě po té Istanbulské úmluvě, a tak doufám, že se to podaří opravdu smést ze stolu, tak další prostě aktivity se budou ubírat v mojím případě právě na to, aby byly tyhle ty genderové obory zrušený i u nás. Protože to nejsou žádný obory, to je, já to považuji za naprostou perverznost. To, aby tady se dětem vtloukalo do hlavy, že si můžou vybrat svoje vlastní pohlaví, to, co teďkon napsal nedávno ten týdeník Týden, něco neuvěřitelného, jsou toho plný noviny, prostě teď najednou noviny řeší otázku toho, že spousta dětí si chce nechat změnit pohlaví. No. To je něco tak nebezpečného. No. To je něco tak, to se ani nedá prostě slušně okomentovat. Protože přece dítě prochází nějakým vývojem a vývinem. A pokud je to dítě nevyzrálý, nedozrálý, a to ať jak mentálně, tak pohlavně, tak není možný, aby mělo možnost si přeci určit, jestli chce mít změněný pohlaví, jestli chce z kluka bejt holka, z holky bejt kluk, kdy to ty děti úplně zničí a zlikviduje. A my to vidíme i na tom západě, že ty děti, oni dospějí a oni se nedokáží přihlásit ke své vlastní identitě. A aby si lidi nedělali nějaký iluze, tak u nás se mladí lidé, nebo řekněme mladiství, už začínají také objevovat. A není jich málo. Já jsem teď byl o víkendu v Praze a já jsem tam viděl kluka prostě v sukni běhat jo, po Václaváku. No, prostě něco neuvěřitelného. A jako mě těch dětí je líto, protože oni přijdou o dětství a oni budou mít zkažený celý život. Přesně tak. Ne každý dítě bude tak silný, aby se s tím dokázalo vyrovnat. A hlavně, aby se dokázalo narovnat v tom smyslu, aby se vrátil prostě do těch, řekněme mu, biologicky a nejenom biologicky, ale prostě i ostatní aspekty v tom hrají roli, do těch kolejí a aby mohl vést kvalitní, normální život. Ale ono to, pane Chytro, je mnohdy nemožné.
Řeknu ano. Příklad, která nám tady jedna naše posluchačka v jenom jiném pořadu, jsme se o tom bavili, tak nám dala příklad. Oni tam totiž, jednalo se o Anglii, tam totiž ty děti už od 13 let se můžou sami bez toho, aby jim v tom mohli zabránit rodiče, rozhodnout o změně pohlaví. A pokud takový 13-letý kluk se rozhodne, že bude holka, okamžitě dostane chemickou kastraci látky, že přijde, jako bude vykastrován, chemicky vykastrován. Takže to je nevratný krok. A dokonce ta posluchačka psala SMS-ku, že zná jednu takovou osobu, já nevím, jak to říci, která byla klukem, a to už je okolo 45, nechala se přeoperovat na ženskou a teďka uvažuje o sebevraždě, protože není ani muž, ani žena a neví si s tím rady. Ale to je přece ono. Oni chtějí, přece znáte to zlatou miliardu, oni chtějí blbnout lidi a děti se nechají velice lehce zblbnout. Notabene, když rodiče na to do toho nemají právo mluvit, tak oni chtějí zničit Evropu. Je to neskutečný. Tak je to něco neuvěřitelného v Americe. V Americe samozřejmě tam šli ještě dál. Já nevím, ve kterém státě, ale jestli v jednom nebo možná ve více státech, tam dokonce je uzákoněný, že po 12. roku věku, v podstatě ještě, když ve škole řekne, že teda chce, touží pod změně toho pohlaví, tak tam proběhne ta chemická kastrace a to, o čem jste mluvil vy, ale tam zašli ještě dál, tam dokonce bez toho, aniž by museli informovat rodiče, tak oni mu provedou operativní zákrok. Jo, to já si to nedokážu, já si nedokážu představit roli rodiče, kterýmu domů prostě přijde dítě, a nebo který mu zavolají ze školy a řeknou, vaše dítě je prostě na operaci takový a takový v nemocnici. Jo. A toto do toho, to k tomu spěje. No, no. Ale já znovu říkám, já doufám a já předpokládám, že u nás se toto obrátí a že u nás se nic takového prostě neprosadí, protože pan prezident Miloš Zeman řekl, že manželství pro všechny, nebo údajně to měl říct, já jsem to nikde nenašel oficiálně, ale mluvilo se hodně o tom, že údajně měl říct, že manželství pro všechny sundá ze stolu, že tam prostě on to nepodpoří, nepodepíše. A to, jak jsem mluvil na začátku ohledně ty Istanbulské úmluvy, tak snad doufejme za klepu na dřevo, že tam z toho tedy taky vycouvají. Nebo aspoň minimálně si tam dojednají nějak dodatečně tedy ty podmínky tak, aby ten gender, to genderový hledisko z toho vypadlo ven. Máme tady telefonáte. Dobrý večer. Dobrý večer. Stand-up z České Budějovice. Já se připojím k vám. Akorát tam blbě něco slyším. Tam je slyšet pan Chytra špatně. Slyšíte mě? Jo, slyšíme dobře. Já vás slyším. No, tak jo, tak to je jedno. Tak já se k tomu připojím z toho důvodu, že dvě věci k tomu. Jestliže by tohle prošlo, tak pak by se otevřela cesta všem těm dobrodruhům, protože včera jsem poslouchal Benjamina Kurace o té jeho knížce, psal o tom sexu a tak dále, a že 76 pohlaví, a že jedno pohlaví si může zvolit. V pondělí žena, v úterý muž a tak dále a tak dále. Může to střídat. A teď si představte, že přijde do bazénu, do šatén chlap a řekne, teď tady nepištěte, já jsem ženská. Jak se k tomu oni budou stavět? Teď to jde proti všemu logickému myšlení. A druhá věc, protože blbě fakt tam slyším nějaký strašný zvuk, druhá věc je taková, že kdyby mainstream a veřejnoprávní média byly nestranní a netlačili káru tady těm lidem, a je to vidět na každém pořadu, kde se o tom baví, tak vlastně de facto ty jsou přesile, tyhle ty, co razí tady tu teorii, tak by to taky vypadalo jinak. Akorát si člověk říká, komu to slouží, proč to dělají ty lidi.
To je všechno. Já to musím zastavit, pane Kapal, protože já tam hrozný zvuk z telefonu. To je ozvěna, ale je to tady čistý, tak to vypněte a odpověď poslouchejte v rádiu normálně. Dobrý. Mějte se hezky, naschle. Naschánou. Tak, co na to říct? Tak, to... no tak tady se točíme zase kolem toho hlavního tématu a to je... pluralita názorů nebo zachování plurality názorů ve veřejnoprávních médiích. My samozřejmě víme, že toto vůbec nefunguje. Veřejnoprávní média ty jedou na politickou objednávku. Jenom tady bych chtěl k tomu poznámku Česká televize. Já už jsem to říkal taky, nevím, před 3 lety někde. A oni dokonce se vůči tomu ohradili, protože já jsem si všiml, že Česká televize přebírá zpravodajství od německé veřejnoprávní televize ARD a dokonce jsem tam tenkrát předhodil jednu reportáž, kterou v České televizi tam se ani neobtěžovali to říct svými vlastními slovy a v podstatě oni překopírovali slovo od slova přeložili slova moderátora, a přesně tak, jak to zaznělo 15 minut před událostma v německé televizi, tak to zaznělo i v událostech. Já jsem na to s hrůzou koukal, takže ono samozřejmě, ale tady není se čemu divit na jednu stranu. Takže tam je problém prostě veřejnoprávní média, politický mainstream, to je prostě neoficiální politická strana. Tam o tom není žádná diskuze. A ta druhá věc, která se toho vlastně týká, ono to s tím souvisí, tak ten pán, který volal, tak měl samozřejmě pravdu v tom, že toto vyvolá nebo bude vyvolávat ve společnosti určitým způsobem v určitých situacích napětí. Jenomže tohle to už je taky ošetřený a je to přímo ošetřený i tou Istanbulskou úmluvou, protože vy, jakmile vám vejde muž do dámské sprchy a ty ženy začnou pištět, tak buď se to přejde, anebo pokud by si jedna z těch žen, nebo třeba i dvě, nebo víc, stěžovaly, no tak se v tom momentě dopouštějí genderově podmíněného násilí a už můžou být trestně stíhaný podle Istanbulské úmluvy. A to zase to nevede k ničemu jinému, než vyvolávat rozpory a rozbroje ve společnosti, aby se každý bál každýho, aby všichni byli sticha. A to je ten účel, protože když udržujete společnost ve strachu, no tak je vaše, ano, tak ji ovládáte a ona dělá to, co vy chcete. Přesně tak. Mám tady SMSku. Ano. Zdravím, pánové, pan Chytré je prostě Bůh. Moc děkuji a vážím si jeho práce. Pana Kapala taky. Můj dotaz. Merklová se prokecla, že ten nezávazný... takzvaně nezávazný migrační pakt, je závazný i pro ty, co ho nepodepsali. Rakušané se jí už ozvali. Neví pan Chytra víc? Jo, v Německu prý opět staví luxusní domy pro migráčky. Pan Chytra to ví, Petr z Prahy. Ano. To se tady taky proběhlo už, taky jsem to viděl. Tak, co se týče povinnosti teda řídit se tím globálním migračním paktem, tak legislativně se přiznám, já ještě nevím, jak to tam přesně, jakým způsobem to přesně chtějí udělat, ale zjišťuju to, takže třeba v příštím vysílání už určitě vám řeknu, jakým způsobem a co mají za lubem. A to, že se tady staví byty pro migranty, tak já teda vím tady v Německu,
tak ano, staví se krásný domy s garážema. Tady pět stanic tramvají ode mě. Zbourali jeden starý činžák a staví tam úplně novej, vlastně dva činžáky hned za sebou. Mají, tuším, že 45 bytových jednotek, 13 podzemních garáží, naprosto luxusní, to jsou prostě byty první kategorie. A zajímavý je, že na ty, jak máte, že jo, plot toho staveniště, tak vždycky tam máte zadavatele, dodavatele, kdo to staví a tak dále. A že a vždycky tam máte za jakým účelem nebo pro koho. A tady na té tabuli to chybí. A my jsme se dotazovali těch stavařů, co to má být za byty, a oni nám řekli, teda neradi, ale prokecli se, že jsou to tedy byty určený výhradně jenom pro migranty a že schválně to právě není napsané na té tabuli z toho důvodu, aby na to staveniště vlastně nechodili rozlobení lidé a nebojkotovali tu stavbu. A samozřejmě potom nějakým způsobem třeba nenapadali ty stavaře, co tam jsou. Takže oni už to ani nedávají na ty cedule. A je to i z toho důvodu, že v podstatě vždycky, když se takováhle nějak, nebo vždycky v hodně případech, když se takováhle stavba objevila a bylo to tam napsáno, určeno pro azylanty, tak vždycky se to hodně rychle, jako lavinově šířilo po internetu a vyvolávalo to samozřejmě určitý reakce. Takže tomuhle tomu chtějí zabránit, proto už to tam nedávají. Ale můžu vám říct teda, že byty opravdu nádherný a moderní stavba a ty garáže u toho, tak tam to mluví za všechno. Já jsem to viděl na videu, právě někdo to tam natočil a poslali to na internet, já nevím, kde jsem to viděl, takže jsem právě ty baráčky, co tam stavějí, opravdu moc pěkný bydlení, takže jsem to viděl. Na druhou stranu se zeptám, pane Chytro, jestli pak se takhle starají Němci i o svý nízkopříjmový obyvatele. Já mám tady toho kamaráda Klause, lidi, kteří mě sledují, tak ho znají. On teďkon má velký zdravotní problémy a on má srdce, měl infarkty a tak dále. A představte si, že od ledna tohoto roku přestali pojišťovny proplácet léky i pro chronicky nemocný lidi, a to třeba léky na srdce, léky na ledviny, on ty léky si musí vlastně od té doby hradit sám. Ty léky jsou tak drahý, že on si je prostě nekupuje a je to něco hroznýho. Takže tady ten přístup k těm lidem v tomhle tom je, prostě padá to dolů. To, co dřív bylo prostě normální, ta péče a tak dále, už to padá dolů. A ještě k tomu jenom ale uvedu jednu velice zásadní a důležitou věc, že německý zdravotní pojišťovny platí zdravotní pojištění Turkům, to mají takovou speciální dohodu už někdy, tuším, od 70. let, ale tím si nejsem jistý, ale každopádně teď stále platí, že německý pojišťovny zdravotní vlastně proplácí rodinným příslušníkům v Turecku přímo vlastně v tom Turecku, jako jim hradí to zdravotní pojištění. Německý zdravotní pojišťovny. Takže když jeden Turek se prostě přestěhuje do Německa, tak ta německá pojišťovna platí celý jeho rodině v Turecku prostě zdravotní pojištění. Takže na tohle to Němci takovýmhle způsobem platí. A teďkon ta Evropská unie... Teďka bych vzal telefonát, pane Chytro. Ano, ano. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Zde Petek z Podolí. Zdravím.
váženého pana hosta, pana Chytru, a děkuji jemu za veškerou práci, kterou věnuje nám, a panu Kapalovi za všechny hezké pořady. A měl bych jeden stručný dotaz, co dělá hnutí Pegida, zdali to nevyšumělo do ztracena. Děkuji předem za odpověď a doufám, že pan Chytra bude nadále častým hostem našeho svobodného rádia. Děkuji a utíkám poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak to my taky doufáme. Ano. Tak já velice rád, já mám ty pořady rád na svobodném rádiu, takže určitě další možnost využiju, pokud bude příležitost, tak samozřejmě rád. A co se týče hnutí Pegida, tak já jsem vlastně o tom chtěl mluvit v souvislosti s těma volbama do toho europarlamentu a vůbec s volbama všeobecně. Na rozdíl od České republiky, jak jsme se bavili o tom, že se tady prostě vždycky vyskytnou různý uskupení, malinký, teďkon těch 40 stran do toho europarlamentu, co se chtějí dostat a tak dále, tak na rozdíl od České republiky v tom Německu to bylo úplně opačně. Tady takový uskupení jako Pegida, jako Wir für Deutschland, taky veliký uskupení, tak prostě oni se nakonec, to bylo před parlamentníma volbama, oni se nakonec dohodli na tom, že nebudou, i když se registrovali jako politické strany, tak nebudou kandidovat a podpoří právě to AfD, Alternativu pro Německo. Jo? A díky tomu vlastně taky i AfD se stala třetí nejsilnější stranou v Německu, i když je teda v opozici, ale to nehraje v tomhle případě roli. Tady bylo důležité to, že prostě ty, že tam prostě byla ta podpora, že se tam nehnali k tomu korytu, jak se říká, ty různý uskupení, ale že prostě to poslali takhle tý jedný straně. Takže co se týče Pegidy, tak Pegida funguje dál, funguje hlavně tedy v Drážďanech, tam pokračují dál. Jak je to silný, vám nepovím, protože je nesleduju. V Berlíně tady už to v podstatě, ta Pegida téměř skončila. Tady se scházejí už jenom tak jako sporadicky. A co se týče uskupení Wir für Deutschland, to je to uskupení, který dělalo vlastně, nebo pořádalo ty velké demonstrace Merkel muss weg, tak ty zatím, ty už vlastně taky žádnou demonstraci velkou jako neudělali. Ale já se domnívám, že je to právě díky tomu, že vlastně tím, že podpořili to AfD a že to AfD se dostalo takhle, řekněme, početně do toho parlamentu, tak, že tam jako nebyla nějak potřeba. Jsou tady jiný uskupení, menší uskupení, ty nejsou politický, spíš jsou takový jako aktivistický a ty třeba právě demonstrují, já nevím, ohled v Chemnicu, v Cottbusu a tak dále, ale ty spíš reagují na takový, řekněme, ne problémy jako dlouhodobý nebo komplexní, ale spíš na takový jednorázový, když třeba se v nějakém městě odsouhlasí, že se tam postaví mešita, nebo když se prostě někde stane, řekněme, v nějakém městě více prostě útoku, je tam problematická situace s migrantama, jo, tak spíš takhle jednorázově, tak na to takhle bych odpověděl. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové, co si myslíte o výročí bombardování Jugoslávie NATO a humanitárním bombardákovi Havlovi? Díky, zdraví Daniel Čapek. Tak, já jsem rád, že a děkuju moc za tuto otázku, protože, jak jsem na začátku také říkal, tak já jsem byl včera u srbské ambasády a teda uctít tu památku toho bombardování Kosova, tohle z toho humanitárního bombardování, což je něco strašného, nechápu, jak může být nějaký bombardování humanitární. A já už jsem tam byl po čtvrtý, ano.
A víte, mě překvapilo, že tam bylo mnohem víc lidí než ty roky předtím, což mě potěšilo. Samozřejmě, že tam zazněly ty názory, kdy prostě NATO je tam vyobrazována jako teroristická organizace, a já samozřejmě NATO úplně prostě já ji považuji taky za naprosto nepřijatelnou organizaci, naprosto nepřijatelnou, protože porušuje mezinárodní práva, kde může, a nerespektuje je. Ale víte, mně se tam stala taková jedna věc. Já jsem tam stál vedle takový jedný paní a ona mi říkala, že to bombardování přímo v tom Kosovu zažila. A že si nikdo nedokáže z lidí představit, jaký to je, když ti muslimové nebo ti z toho UČK, tak když prostě vám vrazí samopal přímo mezi oči, oni ho tam tu tenkrát utíkali. Bylo to takový hodně, pro mě je to vždycky takový hodně emotivní, protože ty hrůzy války, já si to nedokážu úplně představit, když jsem to nezažil, ale muselo to být něco strašného. A zazněla tam ale jedna důležitá věc, a to ta, že zase se vracím k prezidentu Zemanovi, že prezident Zeman někdy před 14 dněmi měl tedy přiznat, že povolení těch přeletů, těch stíhaček a vůbec celý to humanitární bombardování, že to byla chyba. A já si toho hrozně vážím, protože bombardování Kosova byl zločin, který prostě nemá vůbec obdoby. Má, já říkám, že válka v Jugoslávii byla stejná, naprosto stejná jako válka hitlerovského Německa proti Evropě a proti světu. Ano, bylo, víte, já jsem ještě, jestli můžu, pane Kapale, k tomu doplnit jednu maličkost. On tohleto setkání pořádá pan Dvořák a s panem Foldinou, to dělají už strašnou spoustu let. A já jsem za panem Dvořákem přišel a já mu říkám, víte, vy jste měl pravdu, když jste tam říkal, že ta mediální masáž vlastně a ta lež pokračuje dále, protože minulý týden německý média zaplavila zpráva, že vlastně ten válečný tribunál OSN, soud v Hágu, odsoudil Karadžiče k doživotnímu trestu. V tom první instanci dostal 40 let, ale protože on byl obviněn za spáchání genocidy a válečných zločinů a tak dále, hlavně za Srebrenici, tak ho teda definitivně pravomocně odsoudili na doživotí. A já mu říkám, víte, v těch novinách, v Die Welt o tom hodně psal, tam napsali, že v té Srebrenici mělo přijít o život 8000 muslimských mužů a že to byla v podstatě genocida, tak jak jsem teďkon říkal, a on, ten pan Dvořák, mi říká, to jsou lži, protože 8000 mužů tam nikdy ani nebylo. Jestli, tak tam byly 2000. A víte, ono to bylo totiž trošku jinak. Oni tu Srebrenici, ty muže, oni je tam pozabíjeli proto, protože to byli muži, kteří 3 roky předtím obcházeli ty okolní vesnice a neštítili se ani takových zvěrstev, jakože uřezávali srbským křesťanským mužům hlavy. Hmm. Jo? A to už ten mainstream, to už ty noviny nenapíšou. A samozřejmě odsoudí jenom tu jednu stranu. Zlí srbští křesťani utlačovali chudáky, muslimy, a prostě toto je naprosto, to je hra, to je lež,
neustále dokola opakovaná, ale ta lež, ta už začíná prosakovat mezi lidi a ty lidi a začíná ta pravda už začíná vycházet najevo. Jo, to tam taky včera zaznělo a to je hrozně důležitý a už jim začíná opravdu téct do bot. Jenom dodám, že spousta těch údajně mrtvých muslimů potom přišlo k volbám. Ano, ano. Jo. A tam jsou další i věci, tam se prostě ani nenašly žádný masový hroby těch Albánců, naopak se tam našly masový hroby těch Srbů a tak dále. Ano. To tam všecko včera zaznělo. Já to mám na zdi, to video, celý ten záznam, tak si to lidi můžou pustit, ale bylo to opravdu opět velice emotivní. Tak tady mám jednu připomínku, zdravím vás a přidám úvahu k té volbě pohlaví. Potom je úplně jedno, jestli budou možný sňatky stejného pohlaví. Stačí, když se dá dohodnout, že jeden bude žena a druhý muž a půjdou uzavřít sňatek. Proti zvolenému pohlaví bude úředník bezmocný. Panu Chytrovi děkuji za jeho skvělou práci, píše Milan. Ano, je to tak přesně tak, jak to říká pan Milan, protože tady stačí se podívat, nemusíme ani do zahraničí na iDnes, který vytiskl článek s nadpisem nestihl kompletní přeměnu pohlaví, protože otěhotněl a porodil syna. Hmm. Naprostej nesmysl. Ono se nám totiž začíná na západě objevovat taková, řekněme, anomálie právě spojená s tím genderem, kdy z muže je najednou žena, je najednou muž. A oni se snaží, že jo, samozřejmě těma hormonama a tím vším se předělat i operativně. A tím, že ten genderový mainstreaming vlastně má to třetí pohlaví a může si tam člověk vybrat to pohlaví, tak i ty úplně nesmyslně ty český média napíšou, nestihl kompletní přeměnu pohlaví, protože otěhotněl. To je naprosto biologický nesmysl. To je naprostý pohrdání nejen zdravým rozumem, ale i přírodními zákony. To je prostě snaha o naprostou, a teď mi promiňte to slovo, debilizaci společnosti. A je úplně neuvěřitelný, že se toto vyučuje právě na školách a že mladí lidi tomuto věří a říkají, že ano, toto je správně. To je něco prostě neuvěřitelného. Ano, tady se v podstatě dělá všechno proto, jak už to říkám pořád dokola, ale je to tak, aby se zničilo všechno, co stojí 2000 let, na čem stojí naše civilizace. Všechno se to má zničit. Mám tady zase další večer. Dobrý večer, pane Kapela, pane Chytro. Četla jsem o výroku pana Ivana Davida, teď ho nebudu, protože to je sprostý. Víte o tom něco, bude opravdu kandidovat za SPD do Europarlamentu? Doufám, že ano, děkuji, hezký večer, Eva Srpová. Paní Srpová, já jsem o tom hovořil dlouhou dobu v pořadu předešlém od 5 hodin, od 17 hodin, tak velice krátce. Podívejte se na Facebook, tam je vyjádření, oficiální vyjádření Tomia Okamury a SPD. Tento článek lživě napsal pan VK na Aeronetu. Vůbec to není pravda, to je jedna věc. A druhá věc, ten, kdo zná pana doktora Davida, jako třeba já delší dobu, tak ví, že on takovéto slova, takovéto výrazy vůbec nikdy nepoužívá. Bylo to vymyšlené od A až do Z a je to jenom za jedním účelem poškodit před volbami SPD jako před posledními třemi volbami, které tady už byly. Vždycky před nimi Aeronet na SPD. Vyloženě lil kýble špíny. Teď pokračuje. Takže já nevím, jestli o tom něco víte, pane Chytro, já jsem potom měl zprávu o Okamury, takže... Ne, bohužel, jak říkám, já nemám čas moc se věnovat těmhle s těm politickým a vůbec těm volbám, jako jak která strana, kde co, takže mě to spousta unikne. Nic se neděje, ale... já jsem měl o tom docela, já mám od 17 hodin v
pondělí, každé pondělí pořád na dopisy posluchačů, takže jsem o tom přesně hovořil a četl jsem vyjádření Tomia Okamura z PD. O tom, že to je fake, že to je lež a že to není pravda. Ivan David neodstoupil z kandidátky, neřekl tato slova a jede se normálně dál. A to už dneska zase jsem dostal tady při vysílání informací, že na Aeronetu už je další zpráva, že je prý SPD globalistická strana. No samozřejmě, protože v tom vyjádření napsal na Facebook Tomio Okamura, že podporuje Aeronet, že se tváří jako alternativa a přitom podporuje globalisty, no tak on to musel hodit zase na druhou stranu. Je to svinstvo. Hovořil jsem o tom dost, nebudu hovořit o tom dál, budeme se bavit další věci. Dobrý večer, pane Chytro a pane Kapal, jste skvělý, více lidí takových, víc takových lidí. Moc děkuji za skvělý pořad, i vás z Moravy. Takže to nebyl dotaz, to bylo poděkování, pane Chytro. To jo, poděkování patří i vám, samozřejmě, i ode mě. A poslední dotaz, než budeme končit. Pane Chytro, co říkáte na fakt, že aspoň mám takové informace z Německa, konkrétně od našeho posluchače z Berlína, že lidi se tam už bojí chodit i odpoledne, ženy tedy samotné, i po Berlíně. Tak já na tohle odpovím, velice krátce. Já jsem tady měl před dvouma rokama sestru, který bylo 17 let a ta se bála chodit sama po Berlíně i dopoledne, protože byla neustále terčem, ať už slovních, nebo i jiných výpadů fyzicky právě chlapců přistěhovalců. Takže byla ráda, když nabyla v 18 plnoletosti, že odtud zmizela. Takže já to můžu jenom potvrdit. Samozřejmě je to vždycky o povaze, ale ta situace se tady zhoršuje. Třeba takový Alexanderplatz, dneska jedno z nejnebezpečnějších, nejkriminálnějších míst. Já si ještě pamatuju v roce 2008, že to bylo úplně prostě normální náměstí, kde se člověk nemusel bát chodit. Takže ta situace se zhoršuje a zhoršovat se bude. Čím víc tady bude migrantů, tím ta situace bude horší a na tom já si naprosto trvám. A co Němci, oni se nebrání? Jako obyvatelé, nejsou tam nějaké snahy si tomu postavit? Tady ne. Ten Berlín je specifický, nevím jak v jiných městech, spíš na východě ano, ale ten Berlín je tak zmultikulturalizovaný a ty Němci, tady je většina těch Němců prostě multikulturních. Jo, ten odpor je tady malej. Bohužel. Já bych to možná přirovnal trošku třeba i politicky jako k Praze, kde taky víme, že prostě tyhle ty liberální a tyhle ty různý síly multikulturní, tak taky mají obrovský, řekněme, zastoupení. Prostě to jsou ty velkoměsta, to jsou ty hlavní města. A ten Berlín, ten teda jako tady ten odpor opravdu člověk moc nečeká. Pane Chytro, já vám děkuji, že jste se na nás udělal čas. Já vám slibuju, že se zase brzo ozvu, abychom si takhle pěkně popovídali. Do vaší práce vám přeju hodně úspěchů, hodně sil a hlavně hodně sil proti všem těm sluníčkářským útokům, který asi určitě taky jste cílem, stejně jako my. A no, už si mě, já se omlouvám, že skáču do řeči, dělám to nerad, ale už si mě vzal do pusy i mainstream, i Seznam, takže už oni už si mě začínají všímat i mainstreamový média, takže on ten tlak bude ještě stoupat. Ale já jsem rád, protože i negativní reklama, dobrá reklama. No tak ještě buďte rád, že vás nezařadili sluníčkářský novináři a nepráskli vás muslimský intifádě jako jednoho z adeptů na fatvu, což udělali třeba mě. Opravdu? Ano, no, já jsem viděl jsem tu stránku na té intifády, byla tam i moje fotka z Facebooku daná a jméno, všechno tam bylo, všech nacionále,
Tak kromě mě tam byl třeba Martin Konvička, Vladimír Putin, no a byl tam taky Salman Raždy a tam už bylo napsáno fatva, že byla vyhlášena a tak dále. Tak uvidíme, co bude následovat. Musíme být na sebe opatrný. Musíme, přesně tak. Takže ještě jednou, pane Chytro, díky moc za krásný povídání a přeju dobrou noc a dobrý týden. Já vám taky moc krát děkuju, děkuju za pozvání, zdravím posluchače a přeju krásnou dobrou noc a krásný týden. Tak já vám přeju, vážení posluchači, taky ze studia Beta dobrou noc a pustím teď písničku, pustím Falešného hráče od Matušky a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.